A když se v roce 1851 v chudé rodině na samotě u Třemošné na Plzeňsku narodil Václav Brožík, asi těžko někoho mohlo napadnout, že se právě narodil nejslavnější a nejvýznamnější český malíř poslední čtvrtiny 19. století. Že se mu podaří dostat mezi pařížskou smetánku, že jeho obrazy bude obdivovat rakouský císař a že i v 21. století turisté budou obdivovat jeho obří malby na významných místech Prahy, třeba na Staroměstské radnici, v Národním divadle nebo tady v historické budově Národního muzea. Myslím, že Václav Brožík je mimořádný sám o sobě. To znamená jako osobnost malířská. Mimo jiné i proto, že on vlastně pocházel z nesmírně chudých poměrů. Evidentně byl velmi nadaným malířem, ale nebýt mecenáše, který ho podpořil ve studiích nejprve na Pražské akademii výtvarných umění, a potom také třeba v Drážďanech či v Mnichově, tak by asi těžko mohl na studia náročná i finančně náročná tedy dosáhnout. Ve svých 25 letech se Václav Brožík bez toho, že by uměl francouzsky, vydal do Paříže. Tam jeho dílo získalo pozornost a jeho postavení na pařížské scéně navíc umocnila o 3 roky později svatba s dcerou jednoho z významných a bohatých pařížských obchodníků s uměním. Dílo Václava Brožíka můžeme obdivovat i tady, na pražské Staroměstské radnici. Jméno Brožíka nese dokonce sál, ve kterém dlouhá léta zasedali pražští zastupitelé. Brožíkův sál Staroměstské radnice zdobí 2 ohromná plátna. Na výšku mají 5 metrů, na šířku přes 7 metrů. A speciálně na namalování obrazu Mistr Jan Hus na koncilu Kostnickém se Václav Brožík opravdu dlouho a pečlivě připravoval. Víme, že jenom pro vlastní postavu mistra Jana udělal dokonce více jak 10 studií, ale nemám na mysli jenom přípravu malířskou, nýbrž také faktografickou, historickou, aby vlastně své postavy zapracované do obrazu zmapoval a představil co nejvěrněji. Přestože jde o výjev z českých dějin, svou premiéru si Brožíkův obraz Jana Husa odbyl v Paříži, odkud putoval do Berlína. Když byl následně konečně vystaven i v Praze, stály se na něj dlouhé fronty. Vedení Prahy se proto rozhodlo obraz koupit a objednat k němu ještě jeden, který zachycuje volbu krále Jiřího z Poděbrad. Václav Brožík ale nemaloval jen velká plátna s historickými výjevy, i proto je dodnes o jeho obrazy zájem mezi sběrateli. Tvorba Václava Brožíka by se dala zjednodušeně řečeno rozdělit na to období jeho tvorby v Čechách a pak ve Francii. To období v Čechách je charakterizováno právě tím, že se věnoval hlavně výjevům z té české historie. A řekl bych, že tyto motivy jsou vyhledávány hlavně tedy veřejnými institucemi, ať už to jsou muzea nebo galerie. Převážně tedy v Čechách, ale i v zahraničí. Nicméně na trhu je vyhledávanější mezi privátními sběrateli určitě to francouzské období. Jsou to ty motivy zejména z Bretaně, kam vlastně za svého života Václav Brožík hodně cestoval. A tato díla, tedy už za jeho života, se prodávala na svoji dobu poměrně vysoké částky ve Francii i v Čechách. Díky této oblibě, že se vlastně tyto motivy stále prodávají a jsou vyhledávány více mezi těmi soukromými sběrateli. Právě z francouzského období pochází i obraz Pasačka husí, který je k vidění ve sbírce Národní galerie v pražském Veletržním paláci. Václav Brožík ho představil v roce 1891 na velkolepé zemské jubilejní výstavě v Praze. Přímo tam obraz zakoupil císař František Josef I. a v zápětí ho daroval obrazárně Společnosti vlasteneckých přátel umění, tedy předchůdkyni České národní galerie. Na konci 19. století se Václav Brožík podílel na výzdobě 2 významných, tehdy nových pražských budov. Národního divadla a také Panteonu, tedy nejvýznamnější části tehdy nově postaveného Národního muzea. Muzeum bylo otevřeno 1891 v květnu a vlastně tenhle sál byl prázdný po té dekorační výzdobě. Nebyly tu žádné sochy, nebyla tu žádná malířská výzdoba. V roce 1893 stavební komise, stavební výbor, který se zabýval tím dokončením interiéru, tak rozhodl, že by tady v tomhletom nejdůležitějším sále v muzeu a vlastně svým svém prvním sále Českého království nebo českých zemí, takže by měla být důstojná výzdoba a kromě tedy těch drobných v uvozovkách detailů, těch zrcadel,
která jsou to vymalována, tak se také uvažovalo o těch velkých monumentálních malbách. Stavební komise usoudila, že by měla vsadit trochu na jistotu, rozhodla se udělat takový interní omezený konkurs, oslovila umělce z generace Národního divadla, u nich se domnívala, že jejich výsledek, plnění, očekávání budou splnitelná, budou vyhovující. Zakázku na lunety si nakonec rozdělili František Ženíšek a Václav Brožík. Václav Brožík až do své smrti dělil svůj život mezi Prahu a Paříž. A právě ve francouzské metropoli v roce 1901 ve svých 50 letech umírá. Pohřbený je na slavném pařížském Montmartru.